Vítám vás před orbitální stanicí Mir na výstavě Cosmo Discovery v Pražských Holešovicích. Vedle mě sedí kosmonaut Oldřich Pelčák, který proslul tím, že se stal mužem, který neletěl do vesmíru. Pane Pelčáku, jste kosmonaut, když jste se nakonec do toho vesmíru nedostal? No, jak se to vezme? Někdo mě říká kosmonauté, někdo mi říká Oldřichu. Doma mi říká tatínku, maminka teda třeba, jo? Nebo tak nějak, jako to je relativní, jo. Ale jsem velice rád, že jsem prošel tímto sítem výběru jednak a jsem velice rád, že jsem prožil celou tu anabázi, která s tímto ze vším souvisí, jo? Protože komu se to podaří? Jo? Jak my víme, že nakonec do kosmu odletěl Vladimír Remek. Kolik vás bylo na začátku v tom úplně nejširším výběru? Tak, vzpomínám na to, to byla taková vojenská akce. Jo. Přišel dálnopis z útvaru, ten, dostavte se, přiletí letadlo. Vy jste pracoval jako letec v té době. Ano, já jsem pořád letec, jo. Vojenský letec, i když dneska už důchodce. Jo. Takže dostavte se, přiletí letadlo dopravní. Tak jsme tam prostě přišli, naložili nás a letěli jsme do Kbel. Jo. Ve Kbelích se nás sešlo v Ústavu leteckého zdravotnictví 80. 80 chlapců, mladých chlapců z různých letišť naší republiky. A proč jsme tady, zní otázka, co tady děláme, že jo, ne? To vám neřekli. To vám neřekli. Ale tak se začalo šuškat, no to bude proto, že asi budeme mít nové aeroplány. Jo? V té době to mohly být MiG-23, třeba letadla. Jo? Jo? A tak jsme řekli, no tak to je asi na nové letadla. No? Prostě výběr, to je taková klasika vždycky. No dobře. A když začali moji kamarádi, které jsem znal, odpadávat, jakože špatně vidí, nebo slyší, nebo já nevím co, tak už to bylo podezřelý toto. A nakonec z těch 80 nás zůstalo 10, nebo 8, nebo tak nějak. 8, spíš 8. A co to bylo za testy, co na vás dělali? A počkejte, to vám chci říct, že zůstalo 8. A najednou, prostě jak to chodí na vojně. Dostavte se tady do té místnosti, tam přijela taková delegace z Ruska a oni vám už řeknou víc. Jako, jo. Tak skutečně. Mezi ruskou delegací byl známý kosmonaut Lazarev, který byl profesí i kosmonaut, ale i doktor, i lékař. Jo? A potom takový jako očař tam byl, ušař a takový doktoři byli, jo? Z Hvězdného městečka. A tam nám řekli, tak pánové, tato akce se týká ne letectví, ale týká se kosmonautiky. Prostě bylo rozhodnuto, velká země udělá velkýho bratra a gestem nabídne, aby z každé země socialismu v té době někdo letěl, někdo vzlétnul. No tak jste tady proto, abychom z vás vybrali nějakého kosmonauta, nebo náhradníka a originál. Jo? Tam byli, vy jste byli dva Češi. Takže dva kosmonauti z východního Německa. No to až potom, jo. Takže to se odehrává v Praze všechno. V Praze, kdy prostě nám řekli, o co jde. Jako. A zní otázka, chceš anebo nechceš? Takže ano, všichni řekli jasně, že chci, no. To je vyšší dívčí, že jo, ne? Tohleto. Co, letět do kosmu je vyšší dívčí? No jistě, to komu se to podaří? Ve srovnání s MiG-21. Ano. Takže komu se to podaří? No dobrý, tak všichni řekli ano. Takže potom vybrali 4. Tady jsem viděl fotografii těch 4, kteří jsou ve Kbelích na letišti a letí do Moskvy, do Hvězdného městečka. To jste byl vy, Remek? To byl, ano. To byl já, Vladimír Remek, Michal Vondroušek, který už je bohužel po smrti zemřel, a Láďa Klíma. No a vy jste měli co? Nejlepší oči, uši, nejlepší... No, já vám to řeknu jinak, jo. Hlavní kritérium, že člověk vidí, slyší, to je normální, jo, takhle, jo. Ale hlavní kritérium byla odolnost vestibulárního aparátu. Co to je vestibulár? To je takové zařízení tady u nás za ušima,
který nám drží rovnováhu. Když zavřu oči, tak já vím, že nahoře, nahoře, dole, dole, prostě já nikam nepadám a prostě mohu jít rovně se zavřeným. To dělá vestibulární aparát. A zjistilo se, takhle zjistilo se, že prostě ten vestibulár, to je prevít, jo? V tom bezčížném stavu to je takový prevít, jo? Že si dělá, co chce. A těm lidem, pokud nemá od narození jako odolný, nebo není na to trénovaný speciálně, jo? Tak těm lidem je šíleně blbě, jo? Zvrací, jsou takový malátní, prostě jsou na nic. Jo? A to se nehodí, tohleto. Člověk tam musí makat, pracovat. Takže odolnost vestibulárního aparátu. A představte si, já jsem ani netušil, že já a ten Vladimír ten vestibulár máme tak dobrý, jo. Takže vy jste vůbec nezvracel? Ne, tak já jsem neletěl, já jsem dělal, i když jsem si myslel, že to možná budu já, jo. To jsem si myslel. No tak to ale, je jasný. Ale pak to ne, bylo ale, že jinak. Vám dělali, myslím, nějaký zkoušky, jakoby přímo na zemi, že jo, aby ten vestibulární aparát jo, tak vyzkoušeli můžete před pokladem. Hele, tady sedíme na otáčecích křeslech, jo, takže to sedíte v křesle, ale musí se otáčet. Zavřete oči a pomalu se předkláníte, jo, tak nějak, jo, 3 vteřiny. Zase se narovnáte, jo, a někdo vás točí minutu, ne rychle, ale tak pomaly, minutu doleva, minutu doprava a zase doleva a doprava. Já jsem úplně byl překvapený, jak moji kamarádi, letci, snáší tenhle ten vestibulár. Někdo zblednul, prostě spotil se, byl bílý jak křída, jo. Někdo hned tu šavlu hodil, jo. Zvracel prostě, jo. A mě točili 15 minut a nic, jo. A Vladimíra taky teda. A nic. Tak to je... To bylo hlavní kritérium, vestibulární aparát. No. A jaký vlastnosti musí mít kosmonaut? Ve smyslu práce v týmu třeba? No, práce týmu, samozřejmě to je týmová práce. Jo. Tam proto všimněte si, že oni někdy mají pod paží takovou jako chytrou knížku, my tomu říkáme, jo, takový itinerář, kde mají napsané různé postupy, od startu až do přistání, nebo co mají dělat prostě, ale přesně, jo. A pravidlo je takové, že vždycky jsou tam 2 nebo 3 třeba kosmonauté, jo. Jeden čte takhle ty odrážky, druhý má takový ukazovátko a ukazuje, co se má zapínat a vypínat, případně to zapne a vypne teda, jo. A ten, co to čte, ještě se podívá, jestli to ukazovátko je na správném knoflíku, jo? Protože jsou operace, zvláště potom během přiblížení ke stanici, které, kdyby se pokazily, tak je to špatný. Tak se tak nedojde ke zblížení a spojení s orbitální stanicí. Jo? Takže to je taková týmová práce. No a co ještě k tomu dodat? Helejte, jak vy jste to měli s Vladimírem Remkem? Byli jste přátelé, kolegové, nebo jste nějak, to musel být přece jako velká soupeřící. No, to je taková válka. Otázka na tělo, bych řekl, ale já bych to vzal ze zadu, jak se říká. My jsme přátelé pořád. Jo. Telefonujeme si. I když měl potom na politické dráze, to byl v Bruselu, to potom viděl ve Vyslance v Moskvě a tak dále, tak na to telefonování nebyl moc času. I na to, že jsme si zašli třeba na pivo, taky nebyl času. Ale teďka Vladimír je už v Čechách, no a prostě stará se, jak zvelebit svůj dům, jo. Protože za celou dobu, co byl ve světě, tak ty bedínky, kufry a nevím co všecko, takové ty suvenýry, které někde nazbíral, spaly do toho domu blízko Prahy, nebudu říkat kde, ale blízko Prahy. A teďka zase je fáze, kdy to zase vyndávají všecko ven a dívají se, a co jsme si to vlastně přivezli, ne? Takže Vladimír má teďka jiný starosti, jo. Nehledě no ale to je, teď je to 42 let už od té doby, no. Co on do toho kosmu letěl, že jo, ale myslím tehdy, když jste spolu byli v tom Hvězdném městečku u Moskvy. No, kdybych řekl, že jsem mu nezáviděl, tak bych asi lhal, jo.
Já jsem mu samozřejmě vyskli ortel, protože pořád žijete v takovém tom napětí, protože se připravujete a myslíte si, co kdybych to byl já. Jo? Co no tak to je jasný. A najednou prostě přijde komise a řekne, vyskne ortel. Bude to tvůj kamarád. Po roce práce, že jo? Tak takový je život. Prostě řeknu na vojně, provedu. Jdeme dál. Máme pár dnů, ale možná dva dny jsem si říkal, kurník, tolik práce, tolik úsilí to stálo a nakonec kde nic, tu nic, jo. A to ale bylo jako uprostřed normalizace, že jo? Tak oni vám to nějak vysvětlili konkrétně, ne, proč? Na vojně se nic nevysvětluje, to je třeba vlastně říct, jo. Jasně, jasně. Prostě bylo tak určeno, hotovo, tečka. Takové je rozkaz. Kdo takhle to určil, to vám nepovím. I když jsem se snažil pátrat, ale takový ty výmluvy, a to víš, to tenkrát, a takovýhle prostě výmluvy, já nevím, kdo takhle rozhodl. A rozhodla to česká strana nebo sovětská? Nám říkali v Rusku, že to byli Češi, o tom, kdo rozhodl, že poletí Vladimír, jo. Takže jsme na vojně, řeknu, provedu a nazdar. Co k tomu dodat? No, ale sám si to nějak vysvětlujete, proč vybrali jeho, ne? Máte proto nějakou svoji teorii? No, to samozřejmě, že mám, ale to je moje vnitřní teorie. To vám tady říkat nebudu, určitě ne, jako ne. To ne, ale znovu opakuji, tak to jsme byli vojáci a prostě řeknu, provedu a jdeme dál, jo. Potom, co bylo dál potom, jako jo, ten život, který se potom složil, to už je něco jiného, jo. Protože Vladimíra byl slavný člověk, že jo? Takže mu určovali, ty pojedeš tam a tam těm dětskám na tom pionýrském táboře budeš něco vykládat, pak pojedeš k horníkům a podobně. On byl takhle vláčen životem, jo? A vojenskou správou. A vy v pohodě. A já jsem zpočátku taky, asi tak měsíc to vydržel teda, jo? To vláčení životem. Jsem měsíc vydržel, ale pak jsem řekl, tak to teda ne. To mě nebaví, takovýhle život. Já jsem pilot, já se chci vrátit k lítání a tak jsem požádal, že se chci vrátit zpátky do Žadce. A ono to vyšlo, takže od září jsem už velel 11. stíhacímu pluku v Žadci. A kolik máte hodin na lítano? Celkem na všech typech asi 4000 hodin. Jo, je třeba si uvědomit, že vojenská stíhačka zase nemá tolik paliva, aby lítala, nevím, kolik hodin. Ta prostě má na to, aby vzlítla, zničila nepřítele a zase přistála. A má málo paliva. Takže on ten let vždycky na těch stíhačkách, který jsem lítal, řadu mig teda, trval tak půl hodiny, 40 minut. Někdy i hodinu teda, jo, trvalo. Takže takový krátký lety to byly, no. Ale jinak potom jsem ze Žadce přešel do výzkumného ústavu letectva tady v Praze a to si dovolím tvrdit, že to byly nejkrásnější roky mého leteckého života. Protože najednou nemáte velitelský starosti, nemáte, jo. Nemáte starost, jestli ten voják dostal najíst, jo. Jestli ten řízek byl takhle správně veliký, jestli ho někde neokradl, jestli ten podřízený to dělá dobře nebo špatně. A takový prostě běžný starosti. A najednou tady u toho výzkumáku ve Kbelích prostě pohoda, klídek. Staráte se jenom o sebe, o své lítání, o své letadlo a plníte prostě nové úkoly. A to bylo, a to mě nesmírně bavilo tohleto. Jo? Takže já jsem potom posledních 10 let mého vojenského života byl tady ve Kbelích u výzkumného ústavu. No ale co byl ten adrenalin pro vás největší, když jste se nedostal do toho kosmu? Co to nahradilo? Pořád to letadlo, pořád ten knipl, jo? Protože to je velký tahadlo. Jo? My tomu říkáme knipl, jinak se to jmenuje řídící páka odborně. Jo? Ale jak vám to mám říct? Prostě když jste jako volný pták v letadle, když za sebou máte motor, který prostě si takhle brouká, jo, pěkně, jo, a máte takovou tu vůli a můžete si udělat skoro co chcete, jo, akrobacii nebo já nevím, prostě cokoliv, jo, tak to je to největší lákadlo.
Takže tam je jako problém u toho výletu do kosmu, že tam už se po druhý člověk nepodívá, že jo? Víte, co myslím, že už to jednou nevyšlo a že už jste si to nemohl vlastně zopakovat. No tak to vám něco k tomu řeknu, jo? Protože samozřejmě, že jsem pátral a ptal jsem se takhle jako taky kompetentních lidí a bude druhé kolo? Jo, zněla otázka. No jasně, Oldřichu, druhé kolo určitě bude, ale nebude to zítra, ale to je třeba si uvědomit, jo. Možná za půl roku, za rok, prostě celá ví, jo. Druhé kolo nikdy nebylo, druhé kolo nikdy nebude, ale s tím se dá smířit, no a co, no, jako. A jak se díváte na ten současný výzkum vesmíru? Ono se to hodně posunulo za ty 40 let. Už se... Tak samozřejmě, ona... Já to řeknu ještě jinak, jo. Byly dvě velmoci, byla americká strana a byla ruská strana. Jasně, jo? Jasně. Které zpočátku si každý hrali na svém písečku, jo. Potom se jednoho dne dohodli, že by mohli udělat společný let. Ten společný let se jmenuje Soyuz Apollo. Jo, byl takový let, jo. Hmm. Takže byli vybráni na ruské straně kosmonauté a Američané byli vybráni, navštěvovali se, trénovali a skutečně let uskutečnili, jo. Potom zase začala asi studená válka, protože zase se takhle jako prostě do ústraní obě dvě velmoci dali a zase si hrali na svém písečku, jo. V současné době, to je tak už a nevím, minimálně 15 roků určitě, opět tyto dvě velmoci spolupracují. Velice úzce. Já jsem měl tu možnost, že jsem byl před 3 lety ve Hvězdném městečku a viděl jsem, jak se tam všechno změnilo. Jo? V tom stejném Hvězdném městečku u Moskvy, ve kterým jste trénoval. Ano, v tom stejném městečku. Ale ta odborná část, ty simulátory, to bylo úplně jiný, to bylo na nové úrovni, takový technologické, jo. A zajímavé na tom bylo, že na těch stěnách, jo, na chodbách, byly fotografie amerických astronautů, kteří se tady připravovali v tom Hvězdném městečku, kteří s těma Rusama letěli taky, jo. A kteří, takže ta spolupráce byla super a já myslím, že pokračuje dál, jo. Určitě pokračuje dál, protože... Ale znamená to, že Amerika platí Rusku, aby si mohla školit svoje kosmonauty v jejich Hvězdném městečku? No, ne. To je trošku jiný, protože tím, že skončil raketoplán, jo, prostě svoji životnosti a tak dále, Američané neměli možnost se dostat nahoru. Jasně, no neměli na čem. No. Neměli na čem. Jedině s Rusama. Rusové prostě tuhle tu šanci chytili, no a začali s nimi spolupracovat, no takže Američané potom lítali. To byly takové tříčlenné posádky, kdy velitel byl Rus, samozřejmě, ale palubní inženýr byl Američan a ještě někdo, třeba Belgičan, dejme tomu, nebo někdo prostě, jo. No a ta spolupráce pokračuje až do dnešních dnů, samozřejmě, jo. Jako. Andrew Feustel si vzal sebou do kosmu krtečka a vy jste zase dal Vladimíru Remkovi sebou do kosmu panenku, ano. Která je tady vystavená, ano. Je to tak? Je to tak? Protože já jsem pořád přemýšlel o nějakých suvenýrech, jako, že do budoucna jako bylo dobré prostě mít takový nějaký suvenýr, ukazovat to dětem třeba ve školách nebo na výstavách, jako třeba tady, že ne? A tak jsem dělal několik věcí. Především jsem kupoval obálky a známky tam na místní poště. Rusové mají tu zvláštnost, že ty obálky jsou vždycky věnovány k nějakému kosmickému letu, jo? Takže na obálce je obrázek třeba kosmonauta a známka odpovídá taky tomu letu třeba. Jo. Tak jsem takových pár obálek jako si koupil, vzal jsem si psací stroj ruský a na ty obálky jsem psal adresy, jako mojí mámě třeba do Brna. Jo. Jakože adresu jsem tam napsal, jo. Pak mému tátovi, že jo, taky adresu, sestře, bratrovi, ne. A ještě tak pár lidem. A tyhle ty obálky v době startu, bych to řekl, jsem dal Vladimírovi a řekl jsem mu, vem to sebou, prosím tě, nahoře, na oběžné dráze, že jsem věděl, že tam budou štemplovat poštovním razítkem. Mimo jiné poštovní razítko, které dodali naše spoje, nebo naše pošta dodala, a ještě ruská razítka různá, takže tam budou prostě štemplovat a podepisovat.
to jsem věděl. Tak dílo se povedlo a skutečně potom ty obálky přivezli. Jo. Já jich mám doma několik jsem jich takhle rozdal, samozřejmě po té rodině, jo. Ale je to takový jako prima suvenýr. A také jsem uvažoval o tom, o ty panence. Jo. Říkám, já jsem Moravák, z Jižní Moravy, tam jsem chodil do školy, Safriš, tak takovou malou panenku v kroji. Jo. Skutečně mě poslali, rodiče mě poslali prostě panenku a ta letěla. Ta lítala týden, lítala na oběžné dráze. Jo. Vladimír taky měl svého malého Švejka, jo, z Českých Budějovic. Jo. Ale když jsem se nedávno ptal, máš toho Švejka? A on říkal, člověče, nemám, mě se někde ztratil, já nevím kde. Vidíš to? Musíš jít to chrát. To jsou suvenýry, které jsou velice vzácný, že jo, ne? Tak on ztratil toho Švejka, co s ním byl ve vesmíru. Ano, on ho nemá, on neví, kde je prostě. No, tož tak, no. Tak. No a mimo jiné, však tady ta panenka je vystavená na výstavě, jo. Jsou tam vystaveny i rukavice, originál rukavice Vladimíra od skafandru, protože když potom přistáli, tak první, co bylo, když jsem se s ním potkal, říkám mu, Vláďo, já mám tady dva syny, prosím tě. Chtělo by to nějaký suvenýr, prostě, jako na památku. Víš co, věnuj jim ty rukavice. Oni se dají sundat z toho skafandru. Tak každý můj syn dostal jednu rukavici, jo. No, tak já to vždycky z hrdostí ukazuju ve školách dětem, kosmické rukavice. A zajímavý na tom je to, že když ty moji kluci přijedou a máme nějaký rodinný sraz, tak vždycky se ptají, tati, máš ty rukavice? No jasně, hoši, ne? Lita, jak vypadal den v tom kosmickém městečku? Jak jste teda pracovali? Jak to vypadalo od rána do večera? Tak všechno jde v ruštině. Základní jazyk komunikační je ruština. Já jsem měl tu výhodu s Vladimírem, že bychom tam studovali. Já mám leteckou ruskou akademii, 4 roky jsem tam byl. A potom ještě ten rok a půl teda ve Hvězdním, takže mluvím jak česky, tak rusky. No a, tak to byla obrovská výhoda, prostě jazyk, jo. Všecko šlo v ruštině, jo. I když musím říct, že třeba němečtí kolegové taky měli ruskou akademii, oba dva, jak Zygmunt Jehn, tak Eberhard Kellner, ale to víte, to je, pro ně je to cizí jazyk, pro nás je to slovanský jazyk, že jo? Pro ně je to úplně něco jiného, takže, ale dali se do lajny a pak mluvili normálně taky, jako jo. No, oni taky doufali, že poletěj, že jo? To pak vlastně byla na... Ano, to bylo té další fáze, jo. Prostě bylo rozhodnuto, že poletí první Češi, jo. Z té party, která tam přišla na poprvé, to znamená dva piloti z Čech, dva piloti z Německé demokratické republiky a dva piloti z Polska. Takže první poletí Češi. A proč první Češi poletí? No protože, aspoň tak nám to bylo řečeno teda, jo. Protože Československo dalo hodně peněz do společného programu Interkosmos, jo. Němci taky dali do toho dost peněz, no ale řeknu to natvrdo teďka, jo. To by byl pěkný binec, kdyby letěli první Němci, když oni prohráli druhou světovou válku, pro Boha, ne? No tak to teda ne, takhle, jo. No. Je to tvrdě řečeno, ale je to pravda. A co ty Poláci? Poláci, ty, oni jsou jako poměrně vlastenci, bych to nazval takhle. To je mírně řečeno vlastenci, jo. Vlastenci. Oni si mysleli, že budou první, jo, a bylo jim vysvětleno, že teda první nebudou, protože, znovu opakuji, vklad do společného programu Interkosmos u těchto dvou zemí, Československo a NDR, byl značný, jo, oproti teda polskému vkladu, jo. Takže tak, no. Takže i finance, no. No ale tak jste ráno vstali v tom městečku, nasnídali jste se. Je tak, jako program, no, zpočátku, na učebny. Všechno začíná na učebnách, že jo? Takže jsme, ta šestice jsme chodili takový 2 měsíce zhruba na učebny, teorii, proč to lítá, jak to lítá a vůbec jak to všechno jako funguje.
Potom nás rozdělili do posádek, řekli u Vladimíra, tvým velitelem bude Alexej Gubarev, u mě řekli, tvým velitelem bude Nikolaj Rukavišníkov. Jo? A to řekli i Polákům, i Němcům, jako, kdo bude jejich velitel. Jo? A od této chvíle jsme chodili už jako posádka, jo? Čili velitel a jeho palubní inženýr. Všude. I na snídaně, i na oběd, i na ten simulátor, i na ten trenažer. Prostě všude jsme chodili jenom spolu. Jo? Takže další rok byl věnován takovému poznávání sama sebe a poznávání mého velitele, bych to takhle řekl. Simulátory, samozřejmě, jde simulovat všechno, kromě bezstížného stavu. Bezstížný stav na Zemi je velice složité simulovat, takže to, že obíháme kolem země koule, to vidíme na filmovém pásu, že letíme kolem země koule, že se nám tam něco pokazí, že máme udělat to nebo ono, to všechno jde nasimulovat. Jo? Tohleto, jo? No a úkol byl jednoznačný, prostě takovým tím skoro drillem bych to do vás takhle natloust, abyste všechno dělali mechanicky. Protože co kdyby došla chvíle, krizová chvíle, kdy najednou se něco stane a teďka člověk stvrdne je, a neví, jasně, co má dělat. Jasně. Jo? Máte to tady v hlavě zakódovaný, takže víte přesně. Jo? Takže v opakování jakoby stejných věcí často. No i když, já musím ještě musím říct to, že Nikolaj Rukavišníkov, který byl mým velitelem, když teda potom se mnou neuspěl, prostě všechno se odehrálo, tak potom byl určen do rusko-bulharské posádky jako velitel a jeho kolega byl bulharský pilot Georgi Ivanov, se jmenuje. Jo? A vidíte, on ten osud je takový divný někdy, jo? Protože představte si, oni prostě všecko se naučili, věděli, odstartovali a jako na potvoru, když už byli na oběžné dráze, jo? A měli se spojit s orbitální stanicí, tak jako na potvoru zjistili, že jim uniká palivo, v té době to byl peroxid vodíku z nádrží. To je palivo, které dělá orientační motorky. Jo? Takhle čili ta loď se různě může takhle všelijak natáčet. A to je malér. Když uniká palivo z nádrží, to je děsný malér. Jo? Takže, jak říkáme v letectvu, kopli do koní a šli zpátky na zemi na přistání. Úkol nesplnili, takhle obrazně řečeno. Takže za dva dny byli zpátky na zemi. To je jediná posádka, která to nesplnila. Proto taky za 10 let na to Rusové řekli, no tak když se to nepovedlo s váma, takže dáváme vám možnost, abyste měli i druhého kosmonauta. Bulharsko je jediná země, která má dva kosmonauty. Všichni mají po jednom. Co vy byste si přál ve výzkumu kosmu teď do budoucnu, aby se stalo? Tak, aby jsme lítali na Mars třeba. Ale ano, cíle jsou velké, samozřejmě. Jo. Zpočátku byl cíl poznat naši Zemi. Jo. Takhle. Protože nerostné bohatství, které někde je tady prostě v Zemi a my o něm nevíme, jo. Ať je to železná ruda, nafta nebo cokoliv. Jo. Z těch kosmických výšin se dá poměrně snadno poznat, kde se to vidět, nachází. Je to vidět. Protože jsou speciální kamery ve speciálním spektru, které snímkují zeměkouli. Prostě a podle toho, co se nachází pod povrchem, to odborníci poznají, jo, kde co je. Teďka máme jiné cíle. Teďka máme už cíle létat dále. Čili první Mars, že jo, ne? No, je pár odborníků, i tady v České republice, je pár, no ne odborníků, ale pár dobrovolníků, kteří se přihlásili, že by letěli jako zkušební králík, bych to řekl. Prostě oni ví, ti lidé, že jenom tam, že zpátky už nebude šance, jo? Zatím, jo? Že jenom tam. No ale za to stojí. Jo?
to takový blázni. Já bych to neudělal teda, jo. Ale, protože se mám rád, jo. Ale... Tak pane Plčáku, děkuji za rozhovor a přeju hodně štěstí a zdraví při dalším létání. Mějte se pěkně. Provedu. Letu zdar. Letu zdar.